Tak, dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešním trading roomu. Obchodujeme Nasdaq. Takže se do toho hnedka můžeme dát. Na začátek jenom disclaimer, všechno, co uvidíte, uslyšíte, jenom můj osobní názor na vývoj těchto trhů. Není to žádné investiční doporučení, má to čistě edukativní charakter. Tak, takže já jsem nazdílím do platformy rovnou, abychom se bavili teda konkrétně. Jo, super. Tak jsme tady. Teď se akorát přepnu teda na ten náš naznak, když... Tak, máme dneska 14.10. Jak jste asi zaznamenali, tak v Americe je zase svátek. Bohužel těma pondělkama to vždycky chytáme na ty svátky americký, který samozřejmě pro Američany jsou výhodný, jsou takhle jaksi umístěný, protože samozřejmě si udělají dlouhý víkend a znamená to pro nás jako pro tradery, že de facto už pátek je trošičku omezený to v obchodování, je takový divočejší, protože řada obchodníků třeba opouští ty své pozice a podobně. No a v pondělí vlastně mají svátek, takže v úterý zase se to teprve jakoby najíždí. Takže tady tím je to vždycky trošku jakoby ovlivněný, takže nezapomeňte počítat prostě s tím, že jak si i v těch okolních dnech ohledně těch svátků už je to prostě ovlivněno tím ukončováním pozic, vybíráním třeba i profitu a podobně. Jo. Takže tady to se s tím standardně pojí. Takže i proto, ale když se dneska podíváme na ten náš graf, tady máme graf Nasdaqu. Já ho schválně ještě přepnu na ten, teda zrovna minutový, to je nějaký omyl, pardon. Tak, tady máme hodinový graf, já tady přepnu na denní a vidíte, že my už na tom denním grafu se blížíme poměrně dost dramaticky se blížíme tomu našemu all time high. Já tam schválně vám změřím, kolik nám ještě schází do all time high. Jo, tady musím dát trošku větší ještě. No, přibližně nám tam schází zhruba 470 pipů, to znamená nějakých 2,26%, takže jsme opravdu velmi blízko. Vidíte, že ten dnešní nárůst, nebo tady to, co tam teď předvádí ty trhy, především teda S&P a Nasdaq, tak vychází právě z toho, že v Číně se, nebo respektive, že čínské úřady představily řadu opatření na podporu hospodářství, které se právě potýká s těmi negativními dopady v důsledku krize na realitním trhu a na především té slabé spotřebitelské důvěry. Během víkendu čínský ministr financí Lan Fo'an oznámil, že Čína výrazně zvýší své zadlužení, aby podpořila hospodářský růst a tak dále. Takže tadyhle to je opravdu hodně podstatný. V důsledku toho i Goldman Sachs zvýšila odhad hospodářského růstu v Číně na letošní i příští rok z toho původního 4,7 zvedla na 4,9%. Takže to je právě velmi významné. Samozřejmě, že ty trhy to vnímají pozitivně, protože Čína je vlastně druhá nejsilnější ekonomika světa. A proto nám ty trhy, byť máme tady svátek a jakoby nic významnějšího se neděje, tak nám ty trhy tady mažou takovýmhle způsobem vzhůru. Já se tady vrátím teď na ten náš rangebarový graf, protože akorát by měl otevírat Nasdaq. Nasdaq teda běží, i když teda je svátek. Ale jaksi počet těch obchodníků je samozřejmě výrazně menší, jo? Takže to je potřeba s tím trošku počítat. Máme tady už nějaké signály, jsme dostávali. Já tady mám zapnutý ten náš seznam EA Legpool 1.12, to znamená tu ruční variantu Legpoolu, která nám jenom signalizuje vstup a nebo signály, ukazuje nám signály, kdybychom měli vstoupit nebo vystoupit. Vidíte, že dneska ten pozitivní sentiment v důsledku toho čínského vyjádření je tam opravdu hodně silný.
Takže si myslím, že ty longy jsou relativně na místě tady. Čekáme si ještě trošičku, tady se nám advance forecaster malinko překlopil, takže nemáme tady zatím jakoby signál do toho longu. Ale uvidíme, co se s tím dá dělat. Když tak se přepneme do DAXu, u toho DAXu těch signálů dostáváme víc, ale samozřejmě i tam se jaksi odráží ten nedostatečný počet nebo nižší počet obchodníků samozřejmě. Jo. Poprosím vás, abyste mi psali vaše dotazy. Já vidíte, že se nám ten trh už tady začíná zvedat. Zpátky vracet. No. Samozřejmě můžeme tam vstoupit i mimo ty naše signály. Prostě pokud máte pomocí Visual Orderingu, můžete zadat jednoduše market, ale jsme akorát teďko na 20 400, se blížíme docela ostře, jo, takže pozor na to, blížíme se tady k tomu kulatýmu číslu, a to malinko stáhnu a navíc tadyhle máme pivot, je to vlastně R2 na úrovni 20 410. Co bych věřil tomu, že ten si teda, jo, on si sáhnul vlastně 20 400, už si sáhnul. Já si myslím, že ho asi možná bez nějaký významnější korekce bude snažit prorazit. Právě proto, že tady máme, jako bych řekl, ten silný impuls z hlediska té čínské podpory, jo, takže to si myslím, že je docela jako silná páka, jo, vidíte, že přesně jsme na 20 400 rovnej a ten trh relativně maže vzhůru. Já si myslím, že teda nějaký retest si udělá, mohli bychom potom počkat, až si udělá zpátky retest a zkusit tam vstoupit za market. Máme tam nějakou jenom nízkou pozici, že jo, samozřejmě, která odpovídala tomu risku zhruba 0,5% na obchod. No, tak uvidíme. A se podívám, jak si ten trh poradil, tady překonával 20 300. No, vidíte, tady máte 20 300 hladinu. Takže ten trh ji atakoval, odrazil se, znova atakoval, chvilku tady prostě zůstával a potom mazal směrem vzhůru. Jo, takže ten princip toho retestu a podobně, tak ten se tady samozřejmě opakuje. A ti z vás, kdo tady tu zprávu chytili ohledně Číny už dřív, tak samozřejmě měli šanci do toho trhu vstoupit už někdy v těch ranních hodinách tady, že jo, když už se jakoby to dostalo, nebo když to naše agentury oznámily. Já jsem do toho nelez, protože jsem tady dělal něco jiného, ale samozřejmě ta šance tady byla. To je hodně, hodně silný impuls a bylo vidět, že i vlastně koncem minulého týdne, když Čína vlastně avizovala, že něco takového bude, ale nedocházelo k tomu, ty trhy vyjádřily určitý zklamání, ale nakonec je vidět, že přece jenom tady ten signál prostě čekali. A je to prostě silná podpora teď pro ten pozitivní sentiment a ty trhy prostě mažou směrem vzhůru. A zůstáváme tady lehce vyset tady nad naším pivotem. Ale já si myslím, že opravdu ten sentiment je natolik pozitivní, že to pošlape směrem vzhůru.
Můžeme do toho vstoupit samozřejmě za market, možná, že to za chvilku zkusím. Tak mi sem pište vaše dotazy, pokud nějaké máte. Můžeme klidně třeba i k tomu našemu systému, nebo k tomu, co byste se třeba o tom přáli, o tom chtěli dozvědět. Víte, že ten pivot, respektive 400 jako taková, samozřejmě je to určitý pásmo, jo? Není to jenom ta samotná hodnota, ale je to určitý pásmo, který prostě je vždycky okolo toho. Takže tady máme ten pivot, vidět, že s tím pivotem se nějakou chvilku ten trh pere teďkon. Abych docela rád viděl, kdyby si otestoval tu hladinu těch 20 400, kterou máme zhruba tady. Aspoň nějakou takovou drobnej pullback, který by nám dal šanci třeba do toho trhu se trošku připojit. Jo, pan Milan píše, ale na čínském indexu se to dnes moc neprojevilo, no to je možný. Ale vidět, že tadyhle západní indexy to vnímají velmi pozitivně a mažou nám směrem vzhůru. De facto od rána, tady zpátky se přepnu třeba na tu hodinovku. No, už ten trh nastoupal skoro o 200 pipů, zhruba prakticky přidal 1% na Nasdaqu. Jo. Tak, vidíte, že tady máme, trh se nám teď vrací zpátky k té 400. Tak, já tam zkusím dát jenom čistě za market, jsme tady vstoupili, de facto je to takový drobný pullback tadyhle na ten průraz, uvidíme, jestli se to povede nebo ne. Tak to vypadá, že ne. Začínají se nám obracet indikátory. Je fakt, že ten nástup už je tady od rána, takže asi možná, že si by si třeba chtěl udělat teď hlubší korekci. Uvidíme, jestli se nám podaří z toho vystoupit, nebo si zaznamenáme tady 0,5% ztrátu, což se nic neděje. No, moc se mu nechce. Pořád se drží na těch 20 400. Jinak tento týden bude docela zajímavý, bude nám zasedat Evropská centrální banka ve čtvrtek, takže to si určitě nenechte ujít, i když tam ten výsledek je relativně očekávaný.
Tak já to zavřu, protože se motáme tady na tom pivotu. Zavřeli jsme to s nějakým drobným profitem. A počkáme si, až se ta situace trošičku víc jakoby vyjasní. Můžeme se mezi tím podívat na DAX, jak vypadá. A je to prakticky hodně podobný. Měli jsme ten trh, se nám pohyboval už relativně od 11.30, teda počítačového času, jo, prakticky téměř už nějaký 4 hodiny, se nám pohybuje v nějakým takovýmhle úzkým range. Fundamenty tam dneska žádný nejsou, mimo teda toho ten Columbus Day, pondělí 14. Ne, prakticky nic. Akorát v 9 večer, až bude mluvit člen FOMC Waller, takže to si myslím, že jediná akce, která tady bude. Jo, opravdu, no. Z těch významnějších fundamentů opravdu až ten čtvrteční Evropská centrální banka, a potom ještě ve čtvrtek potom bude také žádosti v nezaměstnanosti, Philly Fed Index a maloobchodní prodej, jo, takže americký. To si myslím, že bude asi zajímavý. To si myslím, že ty trhy by na tady to mohli potom reagovat. Jo, vidíte, že ten se nám nakonec přece jenom trošičku rozhejbal. Ale zase nějakou extra velkou aktivitu to nevykazuje. Se podívám zpátky na ten, no. On tady skočil. Díváme se zpátky. Jo, DAX taky startuje směrem vzhůru. Já jsem tady hledal za market jeden krátký scalp. Právě při tom jakoby zpětným návratu v rámci té svíčky, ten trh se prostě jako točí nahoru, udělá si korekci, ale je vidět, že to je taková rychlá korekce, která tak vybereme rychlej scalp, že vidíte, že to byla rychlá akce, takže ty scalpy jsou úžasný, vybíráte na žádná celá jedna, že jo, tady vybírám 184, to znamená, já takhle vyberu tu tisícovku relativně rychle. Což mě představuje tady 0,5%, že jo. Tak. Můžeme si počkat zase, určitě bych byl rád. Tak, vidíte, že ten trh se ještě přece jenom vystartoval trošku vejš. Já zdravím pana Vladimíra, momentálně na DAXu je velký pohyb hore, no to na tom NASDAQu taky tady, že se to trošku odpoutalo od těch omezujících faktorů, což byla ta 400 a pivot. Další vstup teda minimálně bychom potřebovali někde tadyhle zhruba tadyhle v té oblasti, to znamená, že ten trh se nám bude vracet zpátky tomu slow direction line, což nám představuje nějakou přirozenou hladinu tady supportu, a měl by se odrážet zpátky vzhůru. Že? To je taková představa.
Jinak upozorňuji na ty blížící se americké volby. My už jsme na to upozorňovali s Petrem Lajskem. Vždycky v každém tom našem fundamentálním webináři, který budeme mít také zítra, tak už tam máme americké volby zařazený. Jsem dneska dokonce teď dopoledne poslouchal chvilku na CNN, takový velký pořad, kdy právě hodnotili šance Kamaly a Donalda Trumpa. Takže ten náskok Kamaly už je prakticky jakoby 3%, což ale může být de facto jenom jakoby čistě braný jako lehká odchylka, jako chyba prostě odhadu. Jo? Takže to už skutečně nemá žádný význam, který by už jaksi předurčoval Kamaru k zasednutí do prezidentského křesla. Takže ta otázka je pořád velmi otevřená, hodně velkou roli tam teď hrajou takzvaný ty swing states, ty státy, které jsou nerozhodný, nebo u kterých se může očekávat nějaké další rozhodnutí nebo rozhodnutí na poslední chvíli. Takže to si myslím, že je opravdu aktuálně rozehraná situace. Teď momentálně se hodně diskutuje o tom, že Kamala Harris zveřejnila svůj zdravotní stav, který samozřejmě je jaksi na dobré úrovni. Donald Trump naopak tady to odmítl, takže to je trošku podezřelý. Samozřejmě teď se to probírá zleva zprava, zda na tom není jako Joe Biden, jo, a tak dále, protože samozřejmě už Donald Trump je také v letech. Takže to je teď momentálně, jako bych řekl, téma, které tady hodně rezonuje. Jo, vidíte to, že ten, co jsem předtím avizoval, že bychom měli udělat, což bylo přesně tadyhle ten moment. Mimochodem dostali jsme tady signál, že jo, ještě navíc, že jo. Pokud bychom tady měli zapnutý ten náš EA Legpool Trader, tak jsme tady udělali krásný obchod. Tady bychom vstoupili tady v tom okamžiku. Tady by nám se posunul z toho a na tadyhle tý svíce bychom vstoupili. Ten trh by šel proti nám čistě nějakých 6 pipů. A už bychom byli krásně v profitu. Jo, ale i když bychom tam nedostali ten signál, tak ten princip tady byl jasný. Prostě máme tady silný uptrend, trendovou křivku, dobře, jak si říkal, jako bych řekl, stanovenou, že jo, důležité ty hodnoty, které si zvolíte, a tady si můžu zvolit nějaký úplně absurdní, a ta křivka mi půjde třeba takhle, že jo. Takže samozřejmě vhodné hodnoty té křivky, tak, aby nám vytvářela přirozenou hladinu supportu toho trhu. A vidíte, že tady se to přesně potvrdilo. Znamená, kdybychom tady táhli třeba limitní příkaz, tak tady jsme se do toho trhu krásně dostali. Jo, víte, že ten trh nám každou chvilku nám prostě naděluje velkou spoustu příležitostí a akorát potřebujeme jaksi dost dobré důvody k tomu, abychom do toho trhu vstoupili, nebo respektive nezamluvili to nějakým vedlejším povídáním. Tak, super. Máme tady další signál, můžeme ho dokonce využít. To znamená, umístíme tady nad to Omnia Bar, to je vypočtená horní hranice, nebo horní úvrat, bych tak řekl, té range barové svíčky, takže těsně nad ní jsem umístil ten náš příkaz, tak abychom se do toho trhu dostali při překonání, tak vidíte, že jsme to překonali. Já tam vyberu ten skalp, jenom abychom tady měli o čem mluvit. Samozřejmě jste to mohli třeba i držet díl, to už záleží na vás, ale si většinou vybíráme ty skalpy rychlý. Vidíte, že jsme tady vybrali 3 dobrý obchody, už s profitem 342 korun na 0,1, že jo.
Máme ten účet jenom nějakých 200 tisíc korun. Víte, že předtím jsme měli, nebo ten, z kterého jsme to oddělili, teda tadyhle tu částku, tak to jsme byli přes 1 350 000, takže já jsem vytáhl z toho 200 tisíc, abychom byli zhruba na nějaký částce, na které třeba nejčastěji nebo podobné částce, na které obchodujete, abyste měli ten money management lehce přepočítatelný. Znamená, my tady obchodujeme 0,1 na 200 tisíc korun, což při tom přepočtu, když si vezmete, že riskujeme zhruba nějakých 20 typů, tak dělá to zhruba risk na jeden obchod zhruba 0,5%. V případě DAXu je to malinko víc, v případě Nasdaqu je to naopak malinko méně. Takže v případě Nasdaqu ta naše ztráta, kdyby nás trefil stop loss, tak bychom zaznamenali zhruba asi 0,43%. Což je zase, jako bych řekl, ztráta, kterou opravíte v následujících dvou obchodech, jo, takže úplně v pohodě. Jo, a ještě teda se vrátím teda k tomu, k těm americkým volbám, což teda skutečně teda je opravdu jaksi záležitost číslo jedna, je vidět, že opravdu to hýbe teda světovými trhy a už světové agentury se nesoustředí na nic jiného. Dokonce, jak jsem tady říkal, tak 22. to znamená od úterka, teďkon, co bude zítra, tak za týden budeme mít velký webinář s Petrem Lajskem ohledně amerických voleb, kde budeme celou tu situaci podrobně rozebírat, i situaci v těch jednotlivých státech. A potom vlastně toho 5. listopadu budeme mít, předpokládám, večer takový už přímo jakoby volební webinář. Ten by sice měl být někdy až po té 11. hodině večer, takže já uvidím, jak to bude, jestli třeba se domluvíme, že to opravdu potáhneme třeba, že bychom to táhli třeba od 11 do 3, jestli z vás by měli zájem se na to navěsit, to nám, my když tak dejte vědět, nebo když tak to pište potom do poznámek, aby to náš marketing si přečet. Já, mě to je vcelku jedno, já vzhůru budu to sledovat, takže klidně to můžeme komentovat průběžně. Má cenu právě jakoby s tomu zasednout třeba možná až po tý 10., 11. večer, kdy už začnou chodit teda ty hlasy těch volitelů z jednotlivých států, takže tam potom by to asi mělo cenu, pokud to budeme dělat, jak jsme plánovali někdy od 8. večer, tak tam zase tolik toho asi nevymyslíme, protože ještě ty hlasy stále chodit nebudou a jak je vidět, tak ta situace je opravdu rozehraná úplně přesně prakticky, jo, tam ty 3% aktuální Kamaly Harris prakticky nejsou vůbec významný. Já jsem tady o tom mluvil na tom minulém fundamentálním webináři, tady to vychází vždycky z výsledků těch jednotlivých agentur, ale těch agentur je strašně mnoho a samozřejmě každá má ty výsledky trošku jiný. Já jsem tady prezentoval právě výsledky z jedné té agentury, která naopak jaksi favorizovala Trumpa, který už údajně by měl podle toho jejího průzkumu mít šanci na získání asi 306 hlasů a potřebuje jich 270. Jo? Takže to si myslím, že je opravdu, jaksi, bude se to opravdu řešit až úplně těsně vlastně v den těch voleb. Ale co je teda je 100% jisté, takže ta americká společnost je teda těžce polarizovaná, opravdu těžce polarizovaná a tady ta polarizace se táhne už teďko nějakých 30 let jakoby v rámci těch voleb, takže ten rozpor mezi republikány a demokraty je skutečně velký. Tak vidíte, že nám tady ten trh zase znova vystartoval. Možná jsme si měli přece jenom přepnout ten náš leg pull perpetual na, teda pardon, to je jenom čistě pro mě, takže to já leg pull 1.12 na ten EA leg pull trader, který by nám vlastně zachytil všechny tadyhle ty obchody, by nám zachytil a mohli jsme podle nich krásně obchodovat a dělat slušný profit, jo, takže když tak to můžeme zkusit, no, tak už středa potom bude mít DAX, ten už asi nebude tak moc zajímavý, protože vlastně to bude těsně před zasedáním americké centrální banky.
Já se tady podívám, se nám ten, kolik nám schází ještě do all time high. Ten trh se tam teda blíží, teda dramaticky. No, ještě jo, ještě nějakej 300 pipů a asi 1,45%. A 300 pipů to ještě je relativně dost. Ale tak jako, možná, že ten trh by se tam klidně mohl vypravit, jo, je to fakt, že jaksi ten optimismus, který teda dodali čínský úřady na trhy, tak ten je obrovský, takže opravdu šlape to krásně. A DAX zase takovej bych řekl, pozitivní optimismus úplně nemáme. Sice taky samozřejmě si nastoupal někde tady od toho propadu, kde si udělal nějakých 78 pipů. Se podívám na tu, no taky za dnešek už udělal přes 150, skoro 160 pipů. Ale není ten jeho postup tak jako úplně přímočarej, tak jako těch amerických indexů. Já, tak a máme před sebou další pivo. No minimálně ten trh bude chtít dojet určitě k tomu pivotu. Kolik jsme? 489. A tam zkusím dát jenom zkusmo jeden takový krátký obchod. Tak úplně nám ten trh tam nechce jít. Tak vidíme.
Když jsme se trefili zrovna do takovéhle oblasti, kdy ten trh je zrovna takový málo rozhodlej. A samozřejmě můžeme tomu trošku pomoct. Ale zase nechci zvyšovat ten náš risk tady. Já, tak se to vypadá, že nás to teď konce žere. Tady zkusíme přidat ještě jednu pozici, jenom pending, čistě tady na proražení. Pokud ten trh se rozhodne jít vzhůru, tak nám si naopak si přidáme do pozice a budeme mít šanci udělat, realizovat větší profit. Tak, teď nás to asi sežere, nejspíš, tak se stalo. Posunu to naši, ten náš pending order tadyhle nad high tý svíčky. Můžeme, aby jsme to rychleji zopravili, tak já tam věřím tomu zpětnému návratu, který tam prostě je. Jo, tady jsme udělali ztrátu 948, to znamená, vidíte, necelý 0,5%. DAX ještě není, tady píše pan Vlado, že DAX je historicky nejvýše, že na all time high, ale není ještě. Ta all time high ještě nějaký 300 pipů vejš, takže tam ještě pořád prostor, aby si to all time high otestoval. Já víte, že ten trh si asi bude dělat trošičku hlubší korekci, takže chvilku ještě počkáme. Jo, na DAXu tady píše, jo, pardon, aha, DAX je historicky, pardon, tak to jsem reagoval tady na Nasdaq, jo, takže na DAX se nekoukám, to je možný. Jsem teď zvednul, dokonce tam dal tři pozice, pořád budeme ještě do 2%, což si myslím, že je v pohodě, když tak to zavřeme někde na polovině té ztráty, nemusíme riskovat celých 20 typů. Pokud by to vypadalo, že to půjde ještě proti. Ale vrátili jsme se nějak 470, si myslím, že je docela velká korekce tady z toho, že by už se to mohlo ten pullback zpátky začít vracet.
Máme tady pak to úžasné tlačítko, tady to je to cancel all pending, to znamená, pokud tam máte víc pozic otevřených naraz, potřebujete naraz zavřít, tak tady tím tlačítkem si zavřete všechny ty pozice, ale samozřejmě všechny musí být otevřeny přes tady ten visual ordering, protože dostávají jako speciální magic number, že jo? Takže v rámci toho magic numberu právě máte jaksi potom šanci zavřít to vlastně všechno naraz. Tak já tady posouvám ty pozice všechny nad Omnia Remote, což je vlastně ten náš vypočtená horní úvrať té pozice. Já už jsme se dostali do jedna pozice, už je. Tady ty pozice teď bychom zavírali potom dřív, jo? Já bych je zavíral asi někde potom těsně, pokud by nám to prorazilo tady, což se možná teď stane, tak asi spíš zvolíme opatrnou cestu. Počkáme si ještě chvilku. Máme tam teď 200, pardon, co to je? Máme tam teď vlastně, vypadá to, že absolvujeme dvě ztráty po 0,5%, to znamená 1% ztrátu. A to teď tady zavřu, aby nás to teď netrápilo. Asi je potřeba vidět, že potřebujeme si počkat na nějakou větší korekci, respektive nechat tu korekci tady dojet. Asi nepředpokládám, že by nám to zpátky testovalo až tadyhle tu hladinu, ale možný to je. Takže aktuálně si poznamenejte klidně, že jsme dělali aktuálně 1500 ztrátů na našem účtu, kde už jsme byli nějaký 255 nebo 254 tisíc. Tak, ale tadyhle to je záležitost, kterou opravíme zase hnedka. Pamatujte si to číslo, prosím, si ho poznamenejte, uvidíte, že já ho opravím ještě během dnešního obchodování a budeme potom vidět, jak to běží. Ale samozřejmě musíme tomu věnovat trošku času. Tak aktuálně ten trh se nám tadyhle vlastně zdržuje na tom midpointu, což je vlastně ta poloviční vzdálenost mezi jednotlivými pivoty. Jak jsme se o tom bavili, že to je taky hodně důležitá úroveň, která nějakým způsobem limituje další postup toho instrumentu.
Nic, já si myslím, že asi to dneska ukončíme. Já se tady budu koncentrovat na opravení, dám vám potom zprávu samozřejmě, jak to dopadlo, ale určitě potřeba počkat asi na minimálně teď, jak se ten trh vypořádá tady s midpointem a případně zdali si nebude chtít testovat až tady ten pivot, jo? Což by zřejmě potom znamenalo odraz tady odsaď a jít zpátky. Jsme pořád ještě někde nad těma 20 400, aktuálně na hodnotě 20 445. Takže uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Super, super. Zítra v 17.30 nezapomeňte se dívat. Fundamenty s Petrem Lajskem určitě důležité, tak jak se nám blíží zasedání Evropské centrální banky a samozřejmě americké volby. Mějte se všichni krásně a obchodujte opatrně. Naschle.